Dobrý večer, vážení, vítejte v divadle Rokoko. Zveme vás na večírek, soaré, party či na abiturientskou sešlost po 20, no, řekněme po 20 a více letech. Než vstoupíte, měli bychom vám ovšem připomenout, že divadlo Rokoko bylo založeno jako jedno z prvních divadel malých forem už roku 1958. A jeho zakladatelem a ředitelem byl Darek Vostřel, jemuž od počátku stál po boku jako partner Jiří Šašek. Můžeme připomenout i jména některých her, třeba Filozofská historie, Šan a Son, Čekání na slávu, Osm lásek Valdemara Matušky, Balada z hadrů, nebo třeba Listy důvěrné, Pan Pickwick a nebo právě Rokoko koktejl, kde zazněla spousta písniček tehdy a snad dodnes známých. Stejně tak jsou známé tváře a jména té řady kumštířů, kteří v divadle působili. Doufáme, že většina z nich přijme naše pozvání a přijde na tuto party připomenout si se sklenkou v ruce slavné doby rokoka. A my si myslíme, že ani vy byste neměli chybět. Dobrý den, dobrý večer, pánové Vostřel a Šašek na scénu. Oskare, oni tady nejsou ještě. Jak to? Šmíráci. Herec má být nejméně hodinu před představením v divadle. Jasný? A proč? No, aby byl inšpicient klidnej. No. A vy pánové, vy máte být za barem. No moment, jak to, co pak tady není obsluha? Je, vy dva. Pojď. Je, pánové, máte zpoždění. Pozdě. Už jste tady měli být nejméně před moment. My víme, před 20 lety. Ano. Co slyšet je zdáli, jak pláč, co se proměnil v smích, to tak zní čas, to tak zní čas, to tak zní čas. Sekáči domů, od lesa trávu bosí, sekáči domů. Oh.
většinou z pole zpívají ptáci v lidu. Lány se kadeří a ženy uvěří snům. Sekáči jdou a tváří jim láskou planou. A ta jedna z nich se mnou zhoří jak mík a budu mít řík, až kraj splyne s tmou. Dobrý. Hergot, to byl výkon. No, výborný. Myslíte, můj? Výborný, no, znamenitej, já byl no, dobrý. Žádná katastrofa to nebyla, to je pravda. Vy jste nebyl špatný, když uvážíme, že máte mini talent. No, ovšem zase... Moc hezký. Zase maxi nástroj, že no, to není těžký, být trouba, teda mít troubu. To proto. A dělat kravál, víte? Hmm. Ale zkuste to s tímhle. Co to je tohle? To je nástroj tohle? No, to je nástroj. To máte z dětského domu, ne? No, to jo. A ty šaty mám z domu parády a ten flek tady z domu potravy. To je takový prťavý. Prťavý to je, ale vydá to tóny, který můžou udivit svět. Svět se bude divit, až zaduju já. Co? Prosím vás, co vy můžete dout, co vy můžete, takový prcek malej, slabej. Prcek malej, malej prcek. Já můžu vydat tóny, krásný tóny. No, a pak přijdu já a je po tónech. No to je umění. Dělat krevál, když jsem silnej, že jo, no, to je umění, no. Každý mrňavej hned napřed křičí, že se mu ubližuje, to známe. Víte, to co je hezký si jen tak jít a pískat si jen tak sám pro sebe, víte? No, jen tak sám pro sebe, jen tak, no. Co chcete, tak to ne, to nejde, to nejde. Je to, my vám dáme noty. Jaký noty? No noty správný, patřičný. Já nechci noty. Já si pískat sám, jak mi napadne. Jak... To je nápad pískat si sám pro sebe, bez not. No. Prověřených. No. To byste se mohl taky upísknout. No tak ať. No jaký pak ať. No. Vy musíte hezky ladit s ostatníma. A hlavně se mnou. A co když se mi nechce? No tak vám ucpem dírku. Kde? No, napíštele. Jo. To vy mi nemůžete poroučet. Já vám neporoučím. Já vás přesvědčuju. Tak, já vám stejně nejhezčí je, víte, když si jdu lesem, pískám si a ptactvo nebeské na mě si usedá. A píská taky, jo? No to je nádhera. To je nádhera. To je nádhera, no. Nechat se zaneřádit od ptactva nebeskýho. No. Kromě toho, jestli víte, tak pískání je v lese zakázaný. Vy jste nejradši zakázal všechno. Jo. Protože jste steklej, víte? Tohle mi neříkejte. Já jsem v životě steklej nebyl. Já jsem holubičí povaha, já jsem Slovan. No, steklej Slovan. Steklej. No jo. To, vy jste furt něco, co vlastně, proč vyročujete? Já můžu všude dneska. Jo, a co by tomu řekla lesní zvěř? Lesní zvěř v lese, já jsem doma. Jo? Tam já se zabydlím, i si tam zahraju hezky, tak a je... To je dobrý. To je hezký. No dobře. To je zahraju. A lesní zvěř mě do toho mluvit nebude, to bych se na to podíval. Co by mu mohli říct, prosím vás? No, co by mohli říct? Že v lese řádí trouba. Ale neprovokovat. Já si zaduju. No, hezky dujete, no. To je tón jako stehno. No, podle toho, jaký stehno máte na mysli. S váma není vůbec rozumná řeč. Vy pořád jenom provokujete a rejete. Prosím vás, máte vůbec nějaký hudební vzdělání? Nemám. No vidíte. No. A vy jo? Nemám. No tak jsme na tom stejně. No to nejsme. Jak to? Já vzdělání nepotřebuji, já mám pravdu, protože jsem silnější. Je tak, je. Znáte vy to, tu legendu o tom Davidovi a Goliášovi? To je nějaká sionistická propaganda s tím mám. Tak co chcete, já nevím, co... Já nechci nic. Já jsem vás přišel ochraňovat. Já. Dočasně. Já to jsem rád.
hezký. Jenom než se naučíte pískat, víte? Já se naučím pískat. Vy budete pískat, já to budu kontrolovat a potom zabasuju. Vy mě zabasujete? To je od vás hezký, jo. Je, jo. A co mám pískat? No to mi vám řekneme. Jo, jo. A když nebudu chtít? Tak vás tím heligonem praštím, no. Jo. Tak co? No jo, tak nic. Ugovaril mňa. Čort adin. Co si dáš, Helenko? Já bych si dala vínečko bílé. A já? Si tady. Já? Ano? Pozor, si taky něco dám, já si mám širovku. No tak stejně tady v těch lahvích samý konzumní, no to tak to si nevybereš. Ale znáš to in vino veritas? Chceš to přeložit? Ne, to jsme se učili ve škole. No, tak já bych ti to přeložil do slovenštiny. Ke dobré vínko pijem, verim aitasu. A pan ředitel. Já koukám, že už to zase máš zpátky. To ne, to je půjčený na dnešní večer. Jo, to je... Hazar! Já jsem rád, že tě vidím. Já taky, dobře. Já taky, no. Je to jako no. Včera, jako kdyby se nic nestalo. Opravdu vypadáš, výborně pan Hybeš, taky no, pan... Taky, ale já když taky. Si vzpomenu, jak jsme tu Helenu kupovali tenkrát. Já ty jsem pro ní jel? Já jdu snadně s manželkou, aby jsme vypadali jako slušná rodina. Zaručil jsem se Jirkovi, jejímu tatínkovi, že opravdu bude mít dokonce i čas na ty řeči. No, taky měla řeči, má. No opravdu jako včera, jestli... Úžasná. Je to hezký, ale trochu dlouhý. Já vím, moment. Podívej se. Mně zvony v srdci zvoní, ač nečetla jsem o ní. Opravdu jako včera, já jsem rád. Helenko, rychle, na jeviště! Pořád jim říkám, že mají chodit včas. To je. Znáš to něco, skočej. No ještě, no. Znáš to. No. Jako včera. Jako včera. Včas se má chodit. To ty jsi jednou nepřišel. No jednou jsem přišel pozdě, no. No, a já čekal na chodbě, že tě speruju s hodinkama. Jako ředitel. Jako ředitel, jo, s hodinkama. A ty jsi si vymyslel geniální výmluvu. Ty jsi povídal, co jsi povídal? Že jsem si to byl poslechnout v hledišti, ale že s tou trumpetou je to lepší. Vozicka, že zase budu hrát. Jo. Tak, jo. Těší a zdání, slyším hlas, odkud zní, slabý a zmámený, do slov mě uvězí. Stěží jen rozumí věcem, na něž se ptá. Nevím a nevím, jak je mu odpoví. Dlažbou měst a jejich špínou, smutkem dní a nudou línou,
žízeň dám. Kdo si lásce uslal hrobě, škodíš tím jenom sám sobě, že si sám. Podívej, kvete růže, podívej, kvete růže, podívej, kvete růže, ta tvá. Ty, kdo nevíš, kudy kam, samou bídou koncem týdne, nemáš mládí právě klidné, já tě znám. Kdo se topíš jako práv v naší rozbouřené, zaspívám. Podívej, kvete růže, podívej, kvete růže, podívej, kvete růže, ta tvá. Bovan Ondráček je skladatel, který napsal snad nejvíc písniček pro vás s Martou a s Helenou. Všeho? V té době určitě. A kolik jich bylo asi? Já nevím, no tak asi 60, 70. Počkej, no, 60, no, nejde to je porce to... všem. Je to dost, je pravda. Já si pamatuju, jak jsme s Pepíkem Obrubou jeli jednou do Plzně, to bylo v roce... 64, já si... Nebo 5, 64. A Marta tam měla, myslím, nějakou premiéru, nevím, co už to bylo v Alfě. A my jsme ji jeli tedy kupovat do Prahy, tu Martu. Byli jsme chytrý, protože jsme si koupili hotel, takže jsme nějak nekvalitovali. Všichni ty vlci okolo z toho z Alhambry, nebo Pik tam byl a Malásek, nevím pro koho tenkrát tam byl Malásek. Bohužel odpadli, nebo naštěstí odpadli, jsme měli na to celou noc. Že jsme tu Martu nakonec dolali na ty Prahy. Byl jsi u toho, tak si na to jistě vzpomínáš. Hmm. No tak to, co říkáš ty, to zná dneska každý novinář. Já to ještě nečetl nikdy. Ale jo. No, já ti můžu ti říct, jak jsme přijímali Vaška Neckáře v zápětí na to do plzeňské Alfy, protože jsme schánili zpěvačku, tak přišel nějaký chlapec, zpěvačka nepřišla. Naštěstí se nepřihlásila. No a postavil se na jeviště a začal zpívat Dianu. Jo. No to bylo taky jediný, co jsem měl. A ten ředitel, který seděl vedle mě, říkal, no Bobane, toho přece nemůžeme vzít, podívej, jak skáče. Já jsem mu řekl, právě proto ho musíme vzít, protože to samozřejmě zapadá do jedné mé teorie, že co je úspěšný, to je moudrý, co je neúspěšný, není moudrý, ale co je nejúspěšnější. Se mě ptáš? No. No, kdybych věděl, no poraď to někomu, z vlády někomu to řekni, mě to, já už to... Já už se stihnu povolit. Neplatí to jenom v politice nebo v umění, platí to i v obchodě, ve vojenství. Je to prostě tak, že nejúspěšnější je to, co je nečekaný. Ano. No nečekaný bylo to, že když jsem dělal konkurs do Rokoka, tak vlastně Boban byl taky u toho a doprovázel mě na písničku, kterou pro mě napsal ještě v Plzni. Byla to vlastně moje první písnička. Napsal ji tenkrát na text Honzy Schneidera. Jo. No, Honza Schneider pro nás pak v Rokoku psal první hry jako Čekání na slávu. Šanazon. A Šanazon. A ta písnička se jmenovala Jen tak. Tak zaspívej Jen tak, no, bez kapely. Můžeš? No, někdy si myslím, bože, ta je hloupá, co pak se nepřestane smát. Znám tyhle holčičky, jak si směšně stoupají na špičky, když chtějí mi pusu dát. Tak pozor, jo? No. Každá dělá je, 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 je. Já se z toho zbláznit mám, v hlavě zmatek mám jen. Je, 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 je.
holčičích men. Co mi zbývá, dám ti pusu, pusu dávám pouze v klusu a pak čas. Vyhlásím jen mimořádnej den žen. Když jste mluvili o Martě, tak my jsme ji samozřejmě pozvali, ale protože nemohla přijít na natáčení, no, tak jsme si ten rozhovor s ní přetočili. Já si myslím, že Marta by tady chybět neměla, to ne. Jo, a Darku, mimochodem, říkala Marta, že prej tenkrát jako ředitel si byl takovej lidomil, vlídnej, mírnej, tichej, no. Je to možný, víte, a to je... Mně jednu sodovčičku. Co sodovku? Co no, co jezdím na kole. A paní Marto, jak vy vzpomínáte na rokoko? Na rokoko vzpomínám ráda a takřka každodenně, nebo vždycky, když jsem šla z kanceláře domů, tak jsem tady viděla poutač rokoka. No a ty písničky, které si tam zpívala? No, vzpomínám na Loudáse půlměsíc. D'Artagnan, ne? D'Artagnan, kdo těm růžím vůni vzal. Vzpomínám dokonce na lampu, jak po mně pan ředitel mrsknul popelník při generální zkoušce, ano. A co filozofská historie? Na filozofskou historii vzpomínám obzvláště ráda, protože tam se stalo něco, co se zatím v divadlech nestalo, že jsme měli vlastně zaplatit pokutu všichni čtyři. Jo, aha, to byl ten kvartet, jsme hráli první představení po 21. srpnu. Tak tedy s Bohem den se krátí, takže jsme tam ten kvartet prostě... Vašek Neckář ležel na barikádě, úplně zastřelený. Jako špína. Jako špína. A já jsem, bylo to těsně po 21. srpnu, a já jsem najednou zjistila, že nemůžu zpívat, že tady se mi zatáhl krk, slzy se mi draly do očí, tak jsem si říkala, no oni tři to zvládnou. Napřed jsem viděla na Valdovi, jak mu začínají se zasklívat oči. No, pak se mu začaly koulet slzy. Potom jsem uviděla Helenu, že přestává zpívat. No a Kája jedinej, Kája vydržel, jako správný profesionál. No vydržel, no nevydržel, potom, ne. Odplakal to taky. A teď my jsme měli aplaus na otevřený scéně. Ovšem já, když jsem šla do zákulisí, jsem si říkala, ten ostřel nás zabije. To bude pokuta a teda, že se z ní... A on nás přivinul na svá široká prsa a řekl nám, děkuji vám. Viď? Těžké je být sám, těžké jak velký prám, ale k na to znám. Jenom duše příbuzná s nebývalou ochotou, skoncoval svou samotou. Měla jsem s ním debatu, v ní mě pozval na chatu s nebývalou ochotou, vozí mě tam dál. Proč nás týden rozdělí, proč je málo nedělí, trvá to půl života, nežli přijde sobota, proč nás týden rozdělí, to nám nesedí. Ani den už bez něj nepřečká. Čak dneska podle horečkám, rychle stát odpírám, myslí si, že umírá. Nápady úplně pro jednoho člověka stačí na život, ne? No to stačilo. No, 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 to stačilo, ale kdyby tady tenkrát před 20 lety byl ten křáp, na který tady teďka hraju, a živě, bez playback, tak tamhle, jestli si pamatujete, bylo koncertní křídlo. Petrov. Kdyby tady krásný, byl tenhle křáp před těmi 20 lety, tak bych v životě nic nevymyslel. Ale díky tomu černému Petrovu jsem vymyslel ty písně pro Václava Neckáře, Helenu Vondráčkovou, Mart
Martu Kubišovou i pro Karla Štědrýho. Pamatuješ? No samozřejmě, když jsme to zpívali s Vaškem, zvoňte o patroní. No jistě, ano. Tak to není ode mě, no. Ještě Karel pamatuje. Díky tomu pianu taky, jo, jsem z původního životního plánu stát se zubním lékařem, jsem se stal profesionálním hudebním skladatelem. Ale zaplať pán. Já myslím, že to je moc dobře, jo. Jako zubla, no počkejte, ale mluvíte o písničkách pořád. A nikdo tady nemluvil o Mephisto ještě vůbec. No tak Mephisto, ono bylo takový jako trošku v pozadí, že jo, stálo za slavnými zpěváky a my jsme měli trošku tak z toho malinký mindrák, jo, a nejradši jsme hráli orchestrálky. Tak já už vám to teďka po letech můžu říct, no třeba například takový Gemini, jo? Zahraj. Karle, ty si tady hraješ a máš být dávno na jevišti. Zase nic. Padáme. No, zase vzpomínáš na svý mládí, když jsi býval ještě slavnej, víš? No, ten Oscar je pořád stejný a stejný. Pořád stejný, celý ty leta a hlavně vynikající profesionál. Dokonce se doved zachovat profesně i tak profesionálně, tedy i v situaci, kdy si sám ublížil. To bylo v Baladě z hadru, kde bouchal jako na dveře, ovšem na dveře se nedalo bouchat, tak tam vždycky vzal v zákulisí nějakou halapartnu a zabušil s ní třikrát jako do země. No a jednou si nedopatřením vzal nějakou krátkou a zabušil poprvně a zabocí do hlavy. A zabušil po druhý, zabocí do hlavy a po třetí zás. Třikrát. No, tekla mu krev čůrkem, odvezli ho do nemocnice, přivezli ho, měl takhle vyholenou takovou tu... Tonzuru, děkuji ti. Já jsem nevěděl, honem, jak se tomu říká. A tam měl několik stehů od chirurgů a zalitý to měl chlorofilem, to je takový zelený a hojivý. Ano, ale hojivý je to. A druhý den jsme jeli na zájezd do Ústí nad Labem a tam jsme šli do lázní Brna, do termálek, se vykoupat všichni, nebo spousta těch účastníků zájezdu. A Oskar, když se blížila hodina odjezdu a hodina představení, no tak nás začal honit z vody a přišel k němu takovej plavčík místní, krásně nažehlenej, v bílým, bílý tenisky, takovou tu námořnickou čepici a takový starší pán, šedivej a říká mu, mladý pane, poděl se mu tak na tu hlavu a říká, mladý pane, co pak se vám to stalo na hlavě? A Oskar podle pravdy řekl, ale zabod jsem si tam halapartnu. Ten plavčík se v tu ránu strašlivě rozčílil, zmodral, zhrubnul, no byl na infarkt a zařval na Oskara, ty hajzlíku, ty si dělej srandu z někoho mladšího, ne z takového staršího pána jako jsem já. A skočil tak, jak byl do vody.
Tak tohle byla moc krásná melodie, ale ta je z doby, kdy vlastně rokoko ovládli zpěváci, ale přeci předtím tam bylo spoustu krásných scének, dialogů. A co třeba úplně první premiéra? Ta se jmenovala Vykradeno. To bylo vykradený ze všech možných scén světových. No, nic jste nezastírali. Ne, nic jsme nezastírali. A tam byla jedna scéna, měla takovou pikantní pointu. A nikdo to nechtěl povolit, jo. HSTD, tedy hlavní zpráva tiskového dohledu, cenzura, řekla, že to ne, že tohle se tam nemůže. Takhle by to nešlo. To by nešlo, ano. A my jsme to tak dlouho ukecávali, že to jinak nejde. A oni pak nakonec řekli, že to teda zkusej, že to zkusíme na předváděčku, jo, abychom to tam zahráli, ať pracující lid rozhodne. Tak jsme to zahráli, pracující lid zařval, smíchy teda obecenstvo, a v zápise pak bylo, pracující lid rozhodl kladně. Jo. Tak se podíváme, jak rozhodl pracující lid. Kladně? Úžasný brambor. Že máš krásný oči? Vím. A krásný úsměv. A víš, že jsi milej? Jo. Je. Panové, podívejte se, oni se líbají. A veřejně. To je dnešní mládež. A do školy chodí jenom proto, aby si tam domlouvali rande. A vědecký materialismus si vykládají naprosto nevědecky a třídní boj vidějí v tom, když se pere kvarta s kvintou. Ale ženská, to je zajímá. A jak vypadá kostra brontosaura, o tom nemají ponětí. Je to prostě hrozná mládež. Panové, člověku je z toho smutno. Když jsem s tebou, je mi moc hezky. Mně je s tebou taky moc fajn. Máš mě ráda? Hádej. Máš. Já to uhodu. Jak se cucaj. Jak se cicmaj. Vidíte to? Potom se ovšem nemůžeme divit, že ti kluci nemají v hlavě nic jiného, než... Já jsem důstojník. Tedy penzionovaný, a když jsem sloužil, tak u mě ty mládenci nesměli na ženskou ani pomyslet. Na vlastní matku museli zapomenout. Na milenku nesměli ani povzdechnout. Puška! To byla jejich milenka. S tou se museli mazlit. A dneska oni mají dovolený. Ženský si můžou tahat rovnou do kasáren. No to je morálka. Říkám vám, je to hrozná mládež, no. Já když se ráno vzbudím, tak musím na tebe myslet. Jen ráno? Večer, než usnu, taky. A co přes den? Já na tebe myslím pořád. Pak tohle já jsem nedělal nikdy. Já byl strašně slidlivý. Já jsem odmítal i mateřský prs, protože jsem se hrozně styděl. Dneska ty holky ukazují všechno beze studu a někdy dokonce za to nechtějí ani peníze. To je morálka, co? Žena by měla být něžná, měla být hýčkána, milována. A muž by v ženě neměl vidět jenom tu krásu těla, ale taky duši. A to je potom krásné. Víte, já jsem pro lásku, pro něžnost a ne pro prasárny. Ta má ale prděl. Já jsem s divadlem Rokoko spolupracoval řadu let autorsky a v 69. roce mě Darek pověřil funkcí dramaturga v tomto divadle. Představte si satirické divadlo, které satiru dělat nemohlo. Co s tím? Ještě ke všemu do toho přišla rekonstrukce divadla, takže my jsme hráli, kde se dalo. Hráli jsme například na Slovanském ostrově v boxerském ringu, doslova. A nebo tady naproti u Drahoňovských ve striptizovém podniku. Myslím si, že tehdy asi byli diváci šokováni, když ke krásným děvčatům dostali taky Darka Vostřela a Jirku Šaška třeba.
Když jsme se pak sem vrátili, tak jsme se pokoušeli uvést v život malý český muzikál, což se nám v některých případech podařilo, v některých nepodařilo, ale vzpomínám si rád prostě na pana Pickwicka, protože měl krásnou muziku Zdenka Petra a bylo to už v době, kdy jsem přišel Vašek Zahradník a Mirko Krebs. No nejde Mirek, myslím. Tak jo, já jsem stál přímo u zrodu té premiéry, no, no, jednak jsem ji porepetoval a tak. A mám na ní tu milou vzpomínku, že Ivo mi tenkrát k premiéře věnoval útlou sbírku veršů svých písničkových i normálně. A tam bylo věnování. Krásný věnování Mirkovi Krebsovi za to, že je z Budějic a že pomohl na nohy panu Pickwicka. Pak to převzal Vašek? Jo, jo, jenže můj vztah k divadlu Rokoku byl daleko starší. Já jsem v podstatě chodil na představení ještě Sen o bílém koni a na tyto všechny. No, měl jsem rád vždycky humor tedy Jirky a Darka a ostatních jaksi kolegů. A nutno podotknout, že zde vždycky byli výborní muzikanti a výborná kapela. Nevím, jak je to možné. No ne, tady se snad přijali všichni dobrý muzikanti z Prahy. Počínaje Krautgartnerem, že jo. Pš, taky tak to byl, že jo. Ano. Takže já jsem hrozně rád, že mezi tuto plejádu se mohu také počítat, ale myslím si, že... Moc povídáme, že jo. Hele, jak tak držím ten šálek v ruce, tak mě napadlo... V Pickwickovi, jak jsme zpívali. No jo. Ve staré dobré... Čaje se rádi napijí, každý den okolo páté, neznámí i ti, co znáte. Angličan ve staré Anglii, zájmu svých mozkových ganglií, každý den tak kolem páté, lete páté přes deváté. Tak dlouho to kamat neuvěří, že je čas na večeři. All right! To je pamět, to je pamět. Byl pozdní večer, první máj, večerní máj, byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. A luna plála, kvetla růže, a stará hrát o tom, že básník tolik může, protože srdcem umí psát. O lásce šeptal tichý vetoucí strom, lásky žel, svou lásku slavík, růži pěl, růži jevil, voní vzdech. A luna plá,
Ne. Ahoj, přijďte na něco. Tak kde jsou? No už jsme tady. Pane, takhle byste u mě nemohli ani rozdávat noty. Ne, co to bude? Toto mohu vám nabídnout? No mož ty, máš rád. Já jo, což ty? Nazdá, lidi. Ahoj. Ahoj, Péťo. Ahoj, Hranuško. Co ty tady děláš? Tak já jsem tady pozvaný. Počkej, no. Jak tady, to snad jenom pro bývalé členy, ne? No ano. Já jsem tady byl bývalý člen, jak to, že to nevíš. A jak to, že já to nevím? Jistě. No, protože už ty tady tenkrát dávno už nebyla. To Vánoce jsme dělali tenkrát. Vánoce, Betlem je strašně jsme byli Golden Kicks asi, bylo že? Bylo strašně slavný. No tak to něco byste měli zahrát. Zahrajeme, no. My jsme si připravili takovou písničku, netypickou, protože jsme ji nikdy v rokoku nehráli. Ale je zhruba z té doby. Totiž to je taková protialkoholní balada a ta byla vždycky samozřejmě tady zakázaná. Sorovčičku, prosím. A dvojitou. Prosím. Dvojitou. To ti nevěřím. A jak se tak dívám po téhle rokokové sešlosti, tak mi tady chybí Toní Šúra a Něňa Najman, ale ty už mají svoje angažmá u svatého Petra. Ovšem je to stejně zajímavý, že oba dva profesionálové až na půdu a jeden vyučený lakírník a druhý holič. A jeden druhýmu to nikdy nezapomněli, protože takový Toník Šúra, když něco řekl, tak Něňa vždycky říkal, ty mlč, ty lakírníku, co já lakírník, já umělecký malý z písma, ty holič jeden. Tak pozor! Já nejsem holič, já jsem umělecký maskér a vlásenkář. Když jsi mluvil o tom Tondovi Šurovi, tak jsem si vzpomněl, když jsme tady v rokoku hráli komedii, která se jmenovala Filozof a blázen. Tu jsem měl nejradši, pak tam jsem měl pauzu. No já jsem to odskákal, pač já jsem tam dělal toho blázna. To byl takový dvorní šašek. Tak nemenovat, jo. Dvorní. Jo tak. Dvorní, ne hradní. To je něco jiného. Tanda hrál krále, takového moderního krále v bílém fraku se zlatou korunkou na čele a pořádal tam na tom království ples, královský samozřejmě. A ten spočíval z toho, že se tam motali dva páry. No bych si taky nevěřil. No na to malý věřší. A já jsem mezi nima proplouval s takovým velkým tácem,
jako s občerstvením a nabízel jsem tam takový ty gumový kuřata a ty lahve. Sendviče. A lahutky, ano. Lahutky, ano. Salát brvou. Dřevěný, obložený chlebičky. A mně se to sesouvalo mezi tím, jak jsem se, oni do mě strkali. A tak jsem po té generálce se domluvil s inšpicientem, aby mi to tam přidělal. A on to přidělal velice důkladně, tím způsobem, že vzal hřebíky a kladivo a přibyl to prostě takovým nehorázným způsobem, že probil ten tác, no a ty konečky těch hřebíků z toho čučeli a mě to pak dali takhle na ruce, ono to bylo dost těžký a mě to začalo strašně píchat. Tak jsem se tam motal a samozřejmě bolestí jsem se motal, tak jsem se přiblížil k tomu Tondovi a takhle zezadu jsem mu šeptnul, Tondo, sundej mi to. A Tonda se na mě velice opovrhlivě podíval, povídal, já nemůžu, ty vole, já jsem král. Já znám tu hospodu a sál, no a sál, kam lásko má jsem chodíval, chodíval, jako dnes tě vidím za výčepem stát a mít znameně se na mě smát, jenže co mě vzali do armády, já jsem tam a si tady, nejde nám to dohromady jako dřív. Tak s pánem Bohem nač ten pláč, nač ten pláč. Já nejsem žádnej selenáč, selenáč. No a hned ten den, jak vyprší můj čas, já přijdu, přijdu, přijdu zas. No a hned ten den, jak vyprší můj čas, já přijdu, přijdu, přijdu zas. Přátelé, můžu, kolegové? Já si vzpomínám teda minimálně 30 let. Jeli jsme do Berlína, byl to náš snad první zájezd do zahraničí a hráli jsme tam v kabaretu Distel. Po představení na naší ambasádě byl takový večírek, že jo, mecheche menší, tak jsme se tam přihnali, tady jsme něco dobli, vypili a tak dále. No a najednou Tonda Šura tam objevil nějakého známého. Hned se k němu přihnal, Děbůh, ty vole, co tu děláš? No, ale to víš, ty vole, já tu dělám velvyslance. Pozdravuj, pozdravuj svou máti. Pověsí, že tě mám ještě rád. U schodů dál u vás budu státi, v zahradách budu dál kytky brát. Řekni, řekni, že se brání jejím přáním, abych šel za sobou dál. Nejsi prý pro mě k mání, prý tě může mít jen kníže nebo král. Pozdravuj, pozdravuj svojí máti, že jí líbám ke průži už do král. Přijdu zas, přijdu zas, čestý vzáti, čest mou zoufalou a půjdu dál, pak jen sám. Filozofská historie na zájezdu Litomyšli a Karel Bláha, zpěvák, tenkrát mladý zpěvák, přišel pozdě. No ovšem, samozřejmě zdůrazňuji, že Hák ho samozřejmě zjel správně, s celým souborem. Karel se strašně rozčilil,
a začal kout proti Oskarovi pikle. Ano, odpolední představení proběhlo celkem ano, v klidu, ano, ano. Ale večerní, ano. Nic stalo se večerní. Ano, večerní to právě tam byl ten kámen úrazu. Oskar prohledl jeviště jako vždycky a jako vždycky šel k oponě a dírkou v oponě se koukal na obecenstvo. No tak kolik jich přišlo, jak jsou oblečený, ta ženský taky. Ano, jak jsou slečený, ano, ale důležitý je, děkuji, že byl slečený vlastně ten hák. On měl jenom trilky na sobě, nevím. Ale hezký. No, byl, ale on tam snad bylo horko, nebo se chtěl líbit. A kousal do takového velkého chleba se sádlem, to byla večeře. No to on jedl vždycky a on tam dokonce se mě svěřil, že tam měl nějaké vitamíny pro růst. Je to nejde, to pořád asi upadlo, tomu upadlo asi na zem, protože nikdy neprojevilo. Ale koukal oponou v trenýrkách, jo? Ano, a toho využil. Ano, využil Karel. Bláha s Milanem Klipcem. No, on Klipec původně tělocvičář. Ano, vylezli do provazíště, tam se chytli za provaz opony a spustili se dolů a potom ta opona, pardon, udělala pic a vylítla šílenou rychlostí nahoru. To byl strašný fofor. To byl takový fofor, že si toho nevšímá ani ten hák. Ano, ano. Tak koukal, kousal do toho chleba v těch krychách, stál vlastně nahý před obecenstvem a koukal do té dírky. Ale bez opony. Ta dírka tam nebyla. Tam byla opona... strašně veliká. Dírka ani opona nebyla. Hák se zbláznil, zešílel v tu chvíli a začal zmateně pobíhat po celém jevišti. Ano, to dělá dodnes. Ovšem mimochodem pozor. To málo kdo ví, Rokoko bylo jediný divadlo v Československu, který mělo Oscara. To je to. Léta letí a já denně čekám, když se vrátíš ke mně s pokáním. Za pár let už budeš kmet a já se sotva z vodu světa ubráním. Léta letí. Mama. Léta letí jako cvoci a já vaří ve dne v noci, co máš rád. Už ti hoku není 20, už by ses měl občas vracet domů spát. Léta letí, léta letí, a pusí se možná ptát, proč jsem sama samotná. Mama, papa, mama. Mama. Pro tvůj věk už není plouží spát, ani živit se listím jivovým. Vím, že by se dávno vrátil rád, bál se s mě. Mama. Léta letí a já denně čekám, když se vrátíš ke mně s pokáním. Mama. Za pár let už budeš kvet a já se sotva z vodu světa ubráním. Léta letí, léta letí a tvůj syn už má las jak šaljapin. Mama. Ale já tak koukám tamhle na Evinku Pilarovou, jak jsem ji nakreslil. Ona mě mívala potíže s textem, když měla novou písničku. A měla na to takový fígl, aby nezapomněla, tak si ten text napsala takhle na dlaně. A jednou taky, to byl myslím Popokate Petr Twist nebo co, kde toho textu bylo víc, a ta jedna ruka jej nestačila, tak mě ještě poprosila a já jí napsal zbytek toho textu na druhou ruku. Že jo? Aby měla jistotu, že jo, když bude u toho mikrofonu, tak prostě udělá gesto, podívá se, že jo. Ale premiéra byla v Lucerně vedle, že jo, tam plná Lucerna, 3000 lidí. A ona si to připravila, že jo, a pak si natáhla dlouhý černý rukavice. A bylo po taháku. Přišel čas říční proud,
den za dnem, týden, věk. V mém srdci zůstal kout, kde kvete záhon dávných vzpomínek. Čas naši lásku sát, jak vítr ten kounit, i trošku snů mi vzal. Však sotva vzpomínky mě může vzít, jen se moje milá dobře měj, mě už nepolíbí sám. Teď už rád a bez lítosti vzpomínám. Čas naši lásku svát, jak zpeří utkanou, však louky voní dál. A moje vzpomínky mi zůstanou dál a navždycky mi zůstanou. Já si vzpomínám na to, jak jsme dělali, natáčeli vlastně v televizi televizního Silvestra na Smíchově a šlo to přímo. A tam právě byl malér úrazu, že tam byl Messie Malér, německý hudební klaun. A jeho šlusnumero bylo, že hrál na housle, z kterých se mu začalo nakonec kouřit. A on tam měl takový knoflíček, kterým to vždycky spouštěl, tenhle ten kouř, a měl to všechno připravené předtím, než šel na to jeviště. A v zákulisí byla připravena scénka, kde hráli naši kolegové, a jeden nejmenovaný kolega chodil pořád kolem těch houslí a úplně ten knoflíček ho fascinoval, protože drbal a chodil a najednou tam zmáčknul. Vyvalil se obrovský oblak dýmu a ten s hrůzou šel k Jirkovi Lírovi a povídal: Jirko, prosím tě, ty umíš německy, vysvětli mu to. A ten Jirka povídal: hele, pojď sem, tomu nevysvětlím ani česky. Tak snad teď tady chybí vlastně jenom Valda, jo, a mohl by být konec. Valda může být. Tak si to šlapu zase zpátky k nám, po rodným břehu, kerej z mládí znám. Jsem trošku dojmutej, jo, teď už je mi hej, za chvíli pozdravím svý dávný známý San Francisco. Tulák se vrátil zpět, dost už jsem brázdil svět bez počtu krát. San Francisco, nechci před bránou stát, chci se na slunci tvém hřát. Se mě koulí vede plno pěkných cest, ale domů jenom jedna může vést. San Francisco, svět už za zády mám, do města svýho rád vracím se k nám. San Francisco, tulák se vrátil zpět, dost už jsem brázdil svět bez počtu krát. San Francisco, svět už za zády mám, do města svýho rád vracím se k nám. Valdo, no, není to smůla. Tomu se říká pech, že jo? No. Ty máš dneska koncert v Lucerně a my teprve za 14 dní natáčíme pořad o rokoku. Takový, no... Abiturientský večírek po 20 a více letech. No jo, ale to jsme se měli domluvit. Mladí lidi se mají domlouvat, no, mezi jo? Sebou. Mezi já sebou. Já si vždycky říkám. Mezi sebou. Ale není škoda těch písniček, co jsi zpíval, ty by tam přeci měli zaznít. No, měli by tam zaznít. Víte co? No? No. Já bych to udělal tak, že vy byste to zaspívali a já bych vám držel palce. Jo. Toto dopadne. Tam za vodou brákosí. Voda. Je voda, jak tu zemi záleží, jak tu zemi záleží.
náleží, ten král, co mi náleží, a na něm se skrý. Páta, právě teď odbyla, páta.
sám a u tebe dál. Prodírám se, mlázím a mám těžkou kabelu, do které vkládám vše to, o čem sním, a za hlavu házím vše, co stojí za mnou. Pro tebe zpívám a já odjím. Hádej, Matildo, hádej, Matildo, jak mnoho váží, jen jedinej jsem, o tom, že svítá a vítá je Matilda a neděle, tolik snad váží jen dubovej kmen. Řeky sičí a kde ční červené.